Jmenuji se Antonín Gruza a jsem vedoucí výpravy a předseda Asia Eurocentra. Rádi bychom touto formou oslovili zájemce, kteří by chtěli nás podpořit na naší cestě na mistrovství světa v bojovém umění v Portugalsku. Proč potřebujeme podpořit? Bojová umění a bojové sporty mají stále větší oblibu mezi odborníky a laickou veřejností. Výběr reprezentace chce na mistrovství světa v roce 2016 v Portugalsku ukázat všem, jaké jsou naše české a moravské ručičky a co umí. Pomozte nám dostat se na mezinárodní turnaj. Podpořte také jejich dravost, odhodlání, co nejlepší výkon a zvítězit. I když jsou bojová umění a bojové sporty populární, stále se mi dostává patřičná podpora a propagace. My se snažíme svým malým dílem toto změnit. Naše motto zní: štěstí přeje připravený. Pokud nás podpoříte, připravili jsme pro vás několik odměn. Máme připravené různé formy poděkování, dostanete od nás reprezentační triko, máte možnost si s námi zatrénovat při soukromé lekci. Jako hlavní odměna je ta, že s námi můžete vycestovat jako doprovod a osobně nás podpořit na mistrovství světa v Portugalsku. Myslím, že je z čeho vybírat. Děkujeme vám a těšíme se na spolupráci a podporu.